Sedíme tady s dánským spisovatelem Martinem Jensenem, který je autorem dvou historických bestsellerů přeložených do angličtiny i češtiny. Martine, moje první otázka směřuje k vašemu původnímu učitelskému zaměstnání. Co vás přimělo přestat s vyučováním a dát se na psaní? Někdy musíte využít šanci a udělat změnu. Diskutoval jsem o tom se svojí rodinou a souhlasili s tím, že bychom mohli pít méně červeného vína počas sobotních večerů, abych si mohl já jít žít svůj sen. A dnes už si zase můžeme po večerech to víno popíjet. Píšete historické detektivní romány. Proč vás ta historie tolik nadchla? No, já píšu nejenom historické romány. Píšu i romány odehrávající se v současnosti. Píšu i úplně historické knihy nebo dokonce soubory písní. Ale myslím si, že práce, kombinace krimi příběhu a historické fikce mě baví nejvíce. Kriminální témata můžou na některé čtenáře moc dobře působit. Jiné čtenáře zase na mojich knihách zaujmou historické opisy a historické prostředí. Taky teď, po roce, se dozvídám, že těm čtenářům, kterým se na začátku líbila kriminální část mých knih, ke konci už baví i historické pozadí příběhu a naopak. Proto si myslím, že se mi podařilo oslovit a zaujmout oba typy čtenářů. Byl jste učitelem historie? Ano, kromě dalších jiných předmětů. Je tedy historie vaší vášní? No, ale ne. Historie mě zajímá, ale vášně mám jiné. Do těch zacházet nebudu. Historie mě moc zajímá, protože člověk je ztracený, pokud neví, odkud pochází. Bez poznání historie nejste nikdo. Rozumím. Martine, vy jste napsal 21 knížek. Ano, nějak tak. Jak je to tedy možné, že první anglický překlad přišel až s vaší, předpokládám, 19. knížkou Královi psi? Jednou jsem navštívil svého známého anglického spisovatele Phila Rickmana. Byl jsem totiž externím editorem jedné z jeho knížek v dánštině. Navštívil jsem ho u něho doma na hranici Walesu a Anglie. Dali jsme si čaj a jak jsme si tak povídali, zeptal se mě, jestli mi může dát kontakt na jeho agenta. Řekl jsem samozřejmě. A když jsem pak přišel domů, měl jsem už v mailové schránce mail od jeho agenta s otázkou: můžu vás reprezentovat? Řekl jsem, že ano. Co se mu tedy na mojí knížce líbilo, bylo to, že oslovuje anglické čtenáře, protože se její děj odehrává v Anglii. Záhy jsem se také dozvěděl, že žádný anglický spisovatel nepsal o tomto období anglických dějin. A jak se můžu dočíst na webových stránkách Amazonu, hodně anglických spisovatelů je překvapených, že se vůbec dá o tomto období psát. Quite a lot of English writers are surprised that you can really write about this period. Ne, to je moc milé. A píšete jenom v dánštině, nebo jste už zkoušel psát i přímo v angličtině? Jednou jsem přepsal jednu z mojich knížek do angličtiny, ale teď se svým agentem pořád přemýšlíme, co s tou knížkou. Jestli je dost dobrá, aby byla vydaná, ještě jsme se nerozhodli. Vlastně on se ještě nerozhodl. Jsem Dán, nevím, jestli je to dobře anglicky napsáno. No, ještě jsme se nerozhodli. So,
Takže je pro vás jednodušší psát v dánštině? Ano, přirozeně jsem Dán. Vím ale, že hodně Dánů mluví plynně anglicky. Ano, já a i všichni Dáni mluví plynně anglicky. Když například jezdím do svého druhého domova ve Walesu, stačí mi 3 hodiny a mluvím welským přízvukem. Ale je rozdíl mluvit plynně cizím jazykem a být schopný tím jazykem psát a zahrnout všechny aspekty a všechny malé slovní hříčky do knihy. Já konec konců ani nepotřebuju psát svoje knížky v angličtině, protože mám výborné překladatele. Když jste začínal psát, napadlo vás, že se stanete jedním z nejprodávanějších dánských autorů? Ne, vůbec ne. Já si ani nemyslím, že jsem nejprodávanější v Dánsku, i když moje knížky se prodávají celkem dobře. V Americe a Anglii ale mám už taky úspěch. Asi před měsícem mi volal můj americký nakladatel a blahopřál mi k celosvětovému úspěchu. Takže samozřejmě nemůžete vědět, že se stanete tak populárním. Nepíšete totiž proto, abyste byli slavní nebo abyste si vydělali peníze. Pokud ano, tak jste hloupí. Píšete, protože máte co říct. A když máte takové štěstí jako já, vyplatí se vám to a je to pak moc dobré a můžete být vděčný. Ale na to jsem na začátku svého psaní vůbec nemyslel. Byl jste také oceněn mnoha cenami. Dostal jste například i dánskou královskou knihovnickou cenu za váš středověký román Prostitutka vojáků. Správně. Mě totiž zaujal název té knížky. Rozumím. Proč tedy takový titul není do angličtiny přeložen? Mě by taková knížka celkem zajímala, i díky tomu málu, co jsem o ní četla. No, to je kvůli tomu, že zatím žádný anglický vydavatel tuto knížku neviděl. Ale můj agent a můj dánský vydavatel teď začínají vydávat sérii knížek, jejímž součástí je i tato kniha Prostitutka vojáků. Takže doufejme, že z toho něco vyjde. Taky mě zaujalo téma, které často ve svých knihách zmiňujete, a tím jsou ženy. O, ano. Například i ve vzpomínané knize Prostitutka vojáků, ale taky i ve vašich 2 přeložených knihách Královi psi a Křivopřísežník. Je tam také Halfdan, nevím přesně, jak se jeho jméno vyslovuje. Halfdan, jméno je vytvořeno z toho, že je napůl Dán a napůl Sas. Takže i Halfdan je záletník a má rád ženy. Proč takový ženský motiv? Má to pro vás nějaký speciální význam, nebo to má něco společného s vašimi životními zkušenostmi? Myslíte, jestli zastávám nějaké feministické stanovisko? To ne, ale musím říct, že je pro mě zajímavé psát o věcech, které jsou pro mě výzvou. Taky je pro mě zajímavé spojovat 2 odlišné povahy. Halfdan jako záletník a Winston jako intelektuál, rozjímající muž. A v tomto bizarním pracovním vztahu, který mají, bych chtěl představit člověka, který by tyto 2 odlišné postavy spojil. A koho lepšího než ženu? Ta může být výzvou pro Halfdana. Té výzvě on ani nemusí rozumět, ale tito 2 lidé, Winston a Afilda, jim bylo více než 30 nebo 40 let a byli zamilovaní, a právě to Halfdan nedokáže pochopit, to, že láska není jenom pro mladé lidi. Pro něho je to nechutné, takže i proto je v tomto příběhu Afilda zakomponovaná. Hodně žen, o kterých píšu, jsou silné ženy. Moc rád opisuju silné ženy, protože taky jsem s jednou šťastně ženatý.
takže i ta moje mi pořád připomíná, že je ještě spousta triků, které silné ženy používají a já je ani neznám. Jak byste popsal silnou ženu? Je to žena, která ví, co chce, ví, jak toho dosáhnout a má přehled. Umí se pohybovat ve společnosti tak, aby dosáhla toho, co chce. Jednou mi jedna dánská novinářka řekla, že moje ženské postavy jsou příliš silné na to, aby byly opravdové. Musím říct, že nemá pravdu. Když se podíváme zpátky do těch dob, ženy musely mít daleko víc síly, než mají dnes. Myslíte, že to má něco společného i s náboženstvím? Často ho také zmiňujete ve svých knihách. Bylo důležité i v těch dobách? Je toto téma pro vás důležité? Náboženství je pro mě hodně důležité. Jsem křesťan a chodím do kostela. Nevím, jak je to tady u vás, ale hodně lidí neví vůbec nic o křesťanství. Takže i ve svých knížkách diskutuju o těchto tématech ohledně víry. Zamýšlím se, co znamená pro člověka, že je křesťan. Sice ne až tolik v těchto dvou knížkách. V první knížce se zabývám tím, když se Winston vzdá své víry. Podle mě to ale udělá kvůli dobrým křesťanským mravům, protože to, co ho naštve, je právě chování představeného v klášteře, který oklame vdovu. Protože nemůžete sloužit s čistým svědomím pánovi, když kradete. Ale ano, nad náboženstvím se hodně ve svých knížkách zamýšlím. Jste věřící člověk. Je to v Dánsku fenoménem? Že jsou lidi věřící? Ano. Někteří sice nechodí do kostela, ale většina ano. Církev v Dánsku funguje podobně jako v jiných zemích, ale hlavně se snaží najít místo, které může v moderní společnosti zastávat. O tom taky píšu hodně ve svých současných románech. Rád kombinujete historická fakta s fikcí? Jak moc se držíte historických faktů a kolik fikce je ve vašich knížkách? Jak se to vybíráte? Každá historická kniha, buď od vědeckého historika nebo od autora fikce, je jenom interpretace dějin. Každý historik interpretuje dějiny z jeho vlastního pohledu. To tak jednoduše je. Někteří z nich se snaží to popřít a tvrdit, že historie je čirá věda. Ale to není pravda. Já píšu historické romány. Je ale důležité, aby historická fakta byla správná. Všechny historické postavy v mých historických románech žily i ve skutečnosti. A taky udělali přesně to, co já v románech uvádím. Motivy jejich činů a myšlenky, ty jsou ale moje, protože já ty lidi nedovedu vyhrabat z země a zeptat se, proč udělali to, co udělali. Často se mě čtenáři ptají, které postavy jsou skutečné a které vymyšlené. Já říkám, že to vím a vy se to musíte dozvědět sami. A to se taky z těch knížek můžete dozvědět,
ale je to jednoduše na vás. Real and which are not. I always say that's for me to know, for you to find out, and you can find out, but it's up to you. Proč vás tak fascinuje historie staré Anglie? Říkal jste, že máte druhý domov ve Walesu. Přesně tak, ale to s knížkami nemá nic společného. Co mě ale na Anglii fascinovalo, bylo to, že jsem jednou narazil na knížku od jednoho anglického historika, který se jmenuje Lawson. Ten napsal knihu Knut, vikingský král Anglie. Přečetl jsem si tu knihu a byl jsem fascinován. I didn't know much about Knut, but in his book I learned sides of this king that fascinated me, and I decided I wanted to find out more about. Předtím jsem toho o Vikingzích věděl málo. Rozhodl jsem se tedy, že se o tom období musím dozvědět víc. Knuta jsem viděl jako hlavní osobu mého románu, přestože hlavní osobou není, ale je tam, je toho velkou součástí. Je to král, který všem vládne. Na poslední roky zaznamenáváme obrovský boom se severskou literaturou tady v České republice. Proč to tak je? Co si myslíte, proč je tato literatura tak oblíbená mezi českými čtenáři? Víte o tom něco? Swedish, especially and Norwegian writers who write what you call the new Nordic crime. I think a lot of it is got. Přiznám se, že to nevím. Znám dánské, švédské i norské spisovatele, ale nevím. Myslím si, že po zkušenostech a po úspěchu na trhu s knížkami kombinujícími politiku s krimi příběhem se toto snaží následovat hodně spisovatelů. The combination of semi-political issues and crime fiction pays off. It's interesting. We've had some especially Danish television series as well, The Bridge, which has had a great success in England and now has been remade in America. And from that experience, that this mixture of half political, half crime, a lot of writers saw that there was a market. Nicméně si myslím, že nejlepší příběh je vždycky ten první a původní, ale nechce se mi soudit. Já nepíšu knížky tohoto žánru, takže tohle asi neplatí pro mě. Moje knížky jsou úplně odlišné, taky proto, že děj se odehrává v Anglosasku. Co myslíte? Je těžší napsat historický román nebo román odehrávající se v současnosti? Píšu oba typy románů a musím říct, že v tom není žádný rozdíl. Jedině řeknu, že mnohem zajímavější je psát historické romány kvůli všem rešerším a informacím, které musíte načíst a zjistit. Napsal jste i pár románů ze současnosti. O čem jsou? No, mám pár témat, o kterých píšu. První je život na venkově. Sám totiž na venkově žiju. Nevím, jak je to tady, ale v Dánsku se z vesnic stále víc lidí stěhuje do měst, ale pořád tam nějací lidé zůstávají, jako já a moje rodina. Moc se nám tam líbí, máme krásný život a daří se nám. Dalšími tématy, kterými se zabývám ve všech mojich knížkách, taky v těchto dvou, je téma moci a pravdy. Má člověk moc, když má pravdu? Nebo má člověk pravdu, protože má moc? Měla by pravda podléhat moci?
Tohle jsou diskuse, kterými se Winston a Halfdan zabývají pořád. To platí i pro moje současné romány. Dalším tématem v mých knížkách je moje přesvědčení o zodpovědnosti. Pokud totiž nepřevezmeme za sebe zodpovědnost, nestanou se z nás lidé, nebo tedy dospělí lidé. Dokud nebudeme cítit zodpovědnost nejenom za sebe a vůči sobě, tak ji nebudeme cítit ani vůči ostatním lidem. Děti zatím odpovědnost za sebe ani vůči okolí nemají, protože tu mají rodiče, kteří za ně přebírají odpovědnost. Teenageři jsou nezodpovědní, protože ještě taky necítí takovou odpovědnost. Je to v pořádku, pokud je člověku 17 let, ale je to obrovský problém, když vám je 45. Takže tohle jsou dvě témata, o kterých já píšu také. Chtěl byste svými knížkami zachránit lidi? Přivést je k rozumu? Zachránit je? Přesně. Ten, kdo nás má zachránit, už tady byl. Já nejsem spasitel. Chtěl bych, aby čtenáři přemýšleli o tom, co jsem napsal. Rád bych byl, kdyby z nich moje knížky udělali trochu moudřejší lidi. Teď se trochu vrátíme. Mluvili jsme o tom, že severská literatura je tady v Čechách moc populární. Myslím si, že je to i kvůli tomu, že my středoevropané si myslíme, že vy severané jste moudřejší lidé. Znám pár severanů, kteří nejsou moc chytří. Ale spíš se také myslíme, že jste jakoby z jiné planety, oproti tomu, jací jsme my. No, nevím, jestli jsme chytřejší než ostatní lidé. Kdybychom byli, žili bychom v lepší společnosti, než žijeme teď. Přál bych si, abyste měla pravdu. Je to moc těžké soudit, ale je mi líto, nesouhlasím s vámi. Ale je odlišná situace u nás a u vás? Určitě ano, ale taky hodně zahraniční literatury je překládáno do skandinávských jazyků, protože se nám také líbí a můžeme se učit také z nich. Takže je přirozené, že se učíme jeden od druhého. Můžu se zeptat, které české spisovatele jste přečetl a které máte rád? Franz Kafka, ten má moc dobré příběhy, pak samozřejmě váš bývalý prezident, teď si nevzpomenu na jeho jméno, jsem trochu vyčerpaný. Myslíte Václava Havla? Ano, ano, přesně toho, samozřejmě. Zajímalo jste se třeba i o historii naší republiky a našich států ve střední Evropě? Ano, ano, samozřejmě. Ano, samozřejmě. Narodil jsem se rok po skončení druhé světové války. Proto jsem se nemohl nezabývat také událostmi, které se odehrávaly také v těchto částech Evropy. Takže ano. Navíc dějiny vašich zemí hrály v mém životě velkou roli. Právě jsem říkal své překladatelce, že v srpnu 1968 jsem byl ve Francii a nikdy nezapomenu na šok, který jsem tam prožil. And I will never forget the shock. Never forget the shock when we came down for breakfast. Šli jsme tehdy na snídani a měli jsme hrozně divný pocit. Můj pohled padl na noviny v Figaro a v zápětí jsem pochopil. Bylo to přesně ten den ruské invaze. Nikdy na to nezapomenu. It's one of the days that I remember to my life. Yes.
Máte pravdu. Lidé byli tou událostí hodně poznamenání. Ano, ano, samozřejmě. Byla to hrozná a strašlivá událost. Vy v Československu jste si toho hodně prožili. Někdy se my ve Skandinávii cítíme zahambení, že jsme tolik netrpěli jako vy. Ale je třeba si uvědomit, že to byl kámen úrazu. To byl začátek konce. Když se věnujete psaní svých historických románů, stane se vám někdy, že narazíte na událost, která se podobá událostem ze současné historie? Ne, ne, je mezi námi rozdíl 1000 let. My si neumíme ani představit, jaké to bylo žít v té době. Je úplně odlišná od doby, ve které žijeme. Myslím si ale, že lidé, kteří žili v těch dobách, měli stejné pocity a myšlenky jako my, ale okolnosti byly nesrovnatelně odlišné. Tak teď trochu na veselější téma. Je v Dánsku výnosné být spisovatelem? Je to malá země, máte jen okolo 5 milionů obyvatel. Ano, jenom pár spisovatelů se doopravdy stane milionáři. Pro ty další je to ale celkem únosná práce, ze které se dá slušně vydělat na živobytí. A já jsem jedním z nich. Anglický spisovatel dr. Johnson jednou řekl, člověk, který píše za jiným účelem, než jsou peníze, je hlupák. Pokud je to pravda, je nás v Dánsku hlupáků hodně. Tak to je vtipné. Taky jsem se o vás dozvěděla, že rád sbíráte houby. Ano, ano. Zkoumáte ptáky a jste fanoušek do botaniky. Ano. Komponujete to i ve svých příbězích, nebo je to pro vás jenom taková relaxační aktivita? Je to pro mě jenom relax. Dokonce ani v knížkách nepíšu, že by postavy jedly houby, i když v těch dobách se houby jedly. Ne, je to jenom relax. Tak, jak jste se mě předtím ptala na moje vášně, tohle jsou některé z nich. Botanika je ale ještě jednodušší než zkoumání ptáků, protože rostlina zůstává na místě, pták odletí. Ale o čem se můžete v mých knížkách dočíst, co je i mojí vášní, je vaření a gastronomie. To se tam dočtete, protože všichni hodně jedí a hodně pijí pivo. Takže i vy rád jíte. Ano. Předpokládám, že i hodně cestujete. Nejvíc do Anglie, ale byl jsem už různě po Evropě. Cestujete rád? O, ano. A kam jste se stihl doteď podívat a jaké kuchyně ve kterých zemích vám chutnaly? Jedl jsem fantastická jídla ve Francii, Německu, ale i v Anglii. Vlastně tady v Praze jsem ještě moc nejedl. Měl jsem jenom malý oběd, ten byl fajn, ale pořádné české jídlo jsem dnes ještě neměl. Tak to musíte ochutnat něco českého. To určitě. Necestuju za jídlem, ale když už někde jsem, nevadí mi něco sníst. Ale ano, měl jsem na svých cestách i fantastická jídla. A jak se vám zatím Česká republika líbí? Říkal jste, že jste tu poprvé. Ne, nikdy předtím. Tak jak se vám tady líbí? Zatím je to tady moc hezké. Plánujete se jít podívat do historického centra? O, ano, to určitě. Půjdu tam teď s mojí překladatelkou. V neděli mám navíc volno, takže to musím využít. Slíbil jsem totiž manželce, že se tady po Praze porozhlédnu, abych vytipoval místa, kam se pak příště můžeme podívat už společně i s manželkou. Cítíte v Praze tu historii? O, samozřejmě. Když jsem jel včera večer taxíkem, hned jsem si všiml Pražského hradu a byl jsem uchvácen. Stihl jste už navštívit katedrálu svatého Víta na hradě? Ještě ne, včera jsem pozdě přijel a hned jsem jel do hotelu. Dnes jsem stihl jenom oběd a už jsem utíkal sem, ale samozřejmě chystám se v neděli.
Nepřemýšlel jste, že napíšete historický román o Praze? Nemyslíte, že by to víc šlo českým spisovatelům? Nevím, tuhle otázku se mě ptali už i předtím. Kdybych našel dobré téma, tak bych se do toho dal. Stejně si myslím, že čeští autoři by v tomhle byli o hodně lepší. Takže si myslíte, že nejdůležitější je najít téma? Přesně tak. Musíte najít příběh, člověka, trik. Ano. A jak svá témata hledáte? Uf, těch způsobů je mnoho. Pro moje současné romány je ten způsob úplně jiný. Ale co se týče historických románů, někdy najdu událost, která se stala a mě zajímá pak proč a jak se to stalo, co to pro lidi znamenalo. Někdy najdu osobnost a tehdy mě zajímá, kdo to je, co ho přinutilo tohle konat, proč si vzal ji, když je ženatý, a poté se mi zjevuje v mé hlavě příběh. Myslíte jako osobnosti z historie? Ano, přesně tak. Například tady v knize Křivopřísežník popisuju strašlivý příběh o 45 mužích, kteří byli zavražděni, protože spoléhali na slovo krále, ale byli zabiti. A to se skutečně stalo. A pak se můžete sami sebe ptát, jestli by to nebylo vtipné žít v té době. Byla to neuvěřitelně krutá společnost. My bychom tomu ani neuvěřili. Král Knut například nechal odřezat 50 rukojmím nosy, uši i ústa. Jenom tak. He went back to Denmark before he came back and conquered England. But he was beaten first when his father died. He left 50 hostages who'd done nothing to him. He cut off their noses, ears and lips. Just like that. It tells you that we are not the first ones to be cruel. Takže si vybíráte spíš témata, která jsou kontroverzní. Oh yes. To ano. A jak své příběhy píšete? Sedíte za stolem nebo ležíte na posteli? Napsání jedné knížky mi zabere asi tak rok. Nejdřív najdu a vymyslím příběh, kdo bude zavražděn a proč. Musíte vymyslet takovou vraždu, která je uvěřitelná, aby lidé uvěřili, že se to skutečně mohlo stát. Řeknou si, ano, byl zavražděn kvůli tomuhle a tomuhle. Protože když neuvěří důvodu vraždy, nestojí to za napsání. Nemůžete totiž zabít lidi jen tak, protože to chcete. Potom jedu do Anglie, abych se setkal s mým editorem. A když už vím, kde se bude další příběh odehrávat, například o Anglosasech, jdeme k saskému kostelu, protože v jeho prostředí Sasové žili, a nutím ho pak procházet se se mnou po okolí, abych poté doma věděl, jak to tam vypadá a mohl do toho zasadit příběh. Navštěvuji pak všechna lokální společenství, lokální muzea, knihovny, abych našel zajímavé vedlejší příběhy. A když pak přijdu domů, všechno se to v mé hlavě zjevuje a spojuje. A hodně chodím na procházky po venkově a to je právě i ten čas, kdy si užívám pohled na ptáky. Tehdy mě i sousední farmáři potkávají, já jim říkám, ať mě neruší, ale pak se zeptají, jestli jim příští den nepomůžu s prací na poli s traktorem. Tak jim samozřejmě pomůžu. Nevadí mi to, protože to je ten čas, kdy si představuju ten nový příběh.
prostředí. A když už i vím, jaké postavy do toho zasadím a co se s nimi stane, nastane další problém. První věta. Ta mi běžně zabere 2 nebo 3 týdny. Tehdy jsem i hrozně nepříjemný ke své ženě. Ale pak si najednou sednu a napíšu první kapitolu. Manželka pak večer přijde domů, otevře dveře, koukne se na mě a zeptá se: ty už jsi začal novou knížku, že jo? Já řeknu: ano. A od té doby mě čekají už jenom 3 nebo 4 měsíce každodenního psaní. To je mi povědomé. Píšete právě teď nějakou novou knížku? Už ne, právě jsem totiž dokončil rukopis 6. pokračování těchto knížek. 6. kniha v Dánsku vyjde teď v září a beru si pak dovolenou od psaní. Prozradíte nám, o čem další pokračování bude? O vraždě a o tom, že Halvdan bude zkoušený. Dostane se do problému, protože teď se musí stát mužem. Tak to se na ně moc těšíme. Myslíte, že bude přeložena do angličtiny? To vůbec nevím. Tohle má na starosti můj agent. Tak doufejme, že ano. Tak v to doufám, protože je mi vážně líto čtenářů, kteří se nedozvědí, jaký bude konec. Děkuji vám mockrát za rozhovor. I já vám děkuji.